kurva. Fakt? Jo, píče, tam zase nepůjde dát. Kde je? Kurva. Teď jsem to udělal na poprvé. Vrchem. To tam nejde dát, vole. Ale jde. Vrchem, pičo. Když pomalu tam dej. Nepotřeba, aby mi to rozsekalo, chci jít vidět, jak se to první rozletělo, pičo. Vrchem, tam dáš místo. Já tam nedám, pičo, já to tam někde prostě projevu. Do piče! Dortu, vole. Ještě máš půlku. Já už to nedám, vole. Bacha, nevidím. Přijdu o oči, pičo. Bacha. No. Stepný, hajzle. Tyhle, to to trvá. To tam nejde dát, vole. Ten vítr to odfoukává, pičo. Ty vole, až sem. Ještě mám kousek. Ty pičo, kde je ta rukavica? Kde je ta rukavica? Ty vole. Pojď. Nějaké prázdné srdečko. Kolik jsem mu tam narval, co Pičo mu. Kde je? Kde je? Kde? Jo, jasně, kde je, vole? Vypni to už. No? Já se bojím, že mi to sekne do. Já už jsem to koupil dortu. Furt nic? Jej!